Komunistický režim, jakýkoliv komunistický režim, je zločinecký režim. A každá komunistická strana je zločineckou organizací. A já prosím pana Bayera, předsedu strany soukromníků, aby nám přišel přečíst únorovou výzvu. Tedy výzvu, kterou za nás, za všechny, doručíme vládě České republiky a poslancům a budeme je žádat, aby se podle této výzvy pokud možno chovali. Děkuji. Dnes, v den 70. výročí komunistického převratu, jsme se shromáždili zde, u sochy svatého Václava. Je to místo, které se pro náš národ opakovaně stalo symbolem touhy a víry ve svobodu a demokracii. 25. února 1948 zločinecká komunistická strana Československa téměř bez odporu našich předků převzala veškerou moc v republice. Začalo tím více jak 40-leté období zincenovaných procesů, vraždění politických odpůrců, věznění 10 000 občanů, úplného znárodnění soukromého vlastnictví a tím i likvidování podnikatelů, živnostníků, sedláků, církví a nekolaborující části inteligence. Lidé byli vyhazováni ze zaměstnání, škol a nebo jim bylo zabráněno studovat. Na více jak 40 let jsme se stali vazaly Sovětského svazu. Vedoucí hospodářské funkce ve státě obsadili komunistické kádry, mnohdy z úrovní špatných pacholků. Jedna z nejvyspělejších zemí světa v období roku 1918 až 1938 se postupně propadla na úroveň banánových republik. Svoboda a demokracie byly zašlapány na samé dno. Československo bylo neprodyšně oploceno osnatým drátem. Představitelé 21 stavovských a občanských organizací chtějí dnešní demonstrací důrazně upozornit, že 28 let po 17. listopadu 1989 je opět svoboda a demokracie vážně ohrožena. V čele vlády České republiky je bolševický kádr podle Slovenského ústavu paměti národa agent STB a trestně stíhaný Andrej Babiš. S jeho pomocí členové KSČM opět obsazují významná místa. Komunisté dávají nepokrytě najevo, že opět zatoužili po funkcích a moci. Přestávají platit racionální argumenty. Staré římské rozděl a panuj je opět na scéně plné síle. Na rozdíl od našich předků s vaší podporou důrazně říkáme, svobodu a demokracii a svobodné podnikání se od vás ukrást nenecháme. Budeme vysvětlovat, burcovat a bojovat, dokud je neporazíme. Přidejte se k nám. Děkuji vám.